Takže Svaz strojírenské technologie má na mezinárodním strojírenském veletrhu řadu aktivit, řadu podmětných činností. Jednou z nich je soutěž CNC programování. Myslím teda, že ta už trvá bezmála 7 let a dá se říct, že od roku je lepší a dynamičtější. V současné době tam soutěží 36 škol, otáčí se tam asi 150 žáků systému Siemens, Heinehein a Fanuc. Každý rok vyhodnocujeme vlastně 3 nejlepší z této soutěže, které jsou oceněny v rámci mezinárodního veletrhu pod patronací Ministerstva průmyslu a obchodu. Takže to je takový nějaký náš nejzákladnější přínos pro ty mladý odborníky, který potom ta fabrika potřebuje, a tu fabriku teda vidíte tady kolem nás, ty nejlepší stroje a výstupy, které jsou především v pavilonu P. Z hlediska dynamiky a úspěšnosti, tak obecně se nechá hodnotit strojírenský veletrh jako velice pozitivní, a vlastně organizace, které jsou začleněny do Svazu strojírenské technologie, získaly letos 3 ocenění, 3 zlaté medaile, což je úplně fantastický úspěch, a je to napříč spektrem, je to jak pro obráběcí stroj společnosti Máskovosvit se zimovou Ústí, tak pro tvářecí stroj společnosti Šmerel, tak vlastně jakési příslušenství, bez kterého by se obráběcí stroj neobešel, a tím jsou kuličkové šrouby.